hodněrka Actinoxu. Preventivně. Dvě hodněrky. To pumpuje pořádně. Základ každého tréninku. Cardi Freshua. Ty se oblíbil hodně, viď? Noc. To je, vole, když není, nebo něco dojde, mám třeba něco jiného, už jsem osraný. A z obchodního hlediska, jakoby majitel fitka, jak ti to šlape, jakoby prodej? Ale tady si hodně lidí oblíbilo. Hodně lidí, jako já se ani nedělím, že jsem se oblíbil taky, takže prodá se jich spoustu. Počkej, já to musím takhle. Spokojený nebo ne? Tak já mám teďka pauzičku, takový odpočinek. Takže to, takže dobrý. Snažím se tu váhu udržet. Než začnu přípravu, tu bych chtěl začít tak od dubna, takže ještě měsíc a půl, takový klídeček. Ale jídlo držím, snažím se jíst dost, aby to všechno nepopadalo a ku podivu furt je dobrý, no, takže tak. A na podzim máš nějakou už vybranou soutěž, nebo? Už jsem dostal pozvánku na Arnolda. Ona vlastně v té 95, to je zatím jediná soutěž, co je vypsaná. A je to braný zároveň i jako mistrovství světa. Ta 95, takže ten podzim, no, pokud se tam objeví něco dřív s tou mojí kategorii, tak bych to klidně bral, no. No a doufnu, nechci zkusit, když tam nebude ten bláznivý Michal. To mě nevadí, ale asi nechci houpnu. Chci tu svoji kategorii prostě. I never was a fan, just imagine waiting for pun. You never was a man, fucking magic ready for one. I do rap for a killing, even rap as a villain. Shook his fucking craft, made him fucking rap due to villain. Patiently fail, no power, elevation to prevail. I don't see no domination, nomination to derail. No conversation, only salivation, fully pale. Blank domination, there's no salvation, only jail. I'm here making you mad and it makes me glad. Sad, but I only smile when the punk hates me bad. All you fake motherfuckers better face the fact that I'm about to motherfucking face a crack in about 2 minutes. Cause I gotta be in this duet of arenas between us. Then I gotta be meanest, longinus, cloudy like Venus. You need us, let us repeat us. You're a fucking piece of lettuce, you cannot defeat us. My shit is queasy, bitch. Listen, I'm sick, this shit is easy, bitch. Like a piss on a dick, put this on a break. Blank like you thunder, cause you're dealing with a bunch of lonely pussies like a cucumber. Fuck being boss of this, miss, you ain't awesomest. My missile arsenal will show you what a possum is. Bossin is waiting for you in the creek. Bitch, you're the cause of this. I'm gunning you cause you weak. I'm aggressive. Sit back and face it, punk. You ain't never gonna be like I be. I'm aggressive. Sit back and see yourself holding on to a fucking ivy. I'm aggressive. Sit back and face it, punk. Cause I'm never gonna be like you be. I'm aggressive. Sit back and feel the rough. Cause I ain't no motherfucking newbie. Out. These kids on the block take my music and boss it, abusing the cause. But it's okay, I'm used to the gossip, produced the composite. You need to lose to the deposit where you're being seduced by the boss. And confused in the closet, I bruise with the closet. Jako sleduju to, tak nějak jsem v obraze, ale už jsem jako oblíbený, no to ne. Ti, co jsem měl, už nezáleží. Jo, to je pravda, no. Ty jsi nemám, ty vole. Trošku zmizely ty osobnosti, mě přijde, to si dovolím. No, mě přijde taky, no. Se tvoří nějaká nová vlna, nová generace, těžko říct. Ty osobnosti tam teďka trošku chybějí. Mladý kluci, vole, to pro mě nejsou žádný jako ty vzory už. No,
Ty máš nějakého oblíbeného? Vokra, koukám docela rád na toho Vokra. Ale tak nejsi taky, jako, nejsi taky mrknu, no. Ale jenom se taky jako na něj mrknu, no. No jasně, jo, tak jo. Asi tak, ne. Když jsem sledoval, vole, Cutlera, Brenče, vole, když jsi říkal, jo, kurva, to mě zajímalo, vole, prostě. Brenče taky koukám, ale už jenom takový, jakože, stárne a no. Jak se s tím vypořádává, mě spíš zajímá. Ale docela dobře, teďka vypadá. Jo, dobře, dobře, právě, že se mi to jako líbí. Teď vypadá docela dobře. Jo. No. Říkám si, taky si by byl ještě schopný udělat, ty vole, nějakou formu. Takové podivné místo má, ale to takový velký. Jak říkáš, chvíli byl takový zdechlý, ale vypadá se dobře. To já spravil, no. No. Známe. Že děláš menší váhu teďka poslední dobou? Jo, už takhle cvičím asi od podzima. Já jsem takhle cvičil dřív před lety. A si vždycky jakoby střídám. Teďka používám menší váhy a jedu, zacílím to na tu kontrakci pomalou. A musím říct, že mě nic nebolí. Ramena, lokty, vole, kolena. Všechno v pohodě, dřív jsem vždycky trpěl na něco, buď loketěm bolel, nebo ramenou, nebo koleno. Mě nebolí nic a co se týče jakoby toho svalového rozvoje, nebo procítím těch svalů, tak to cítím jakoby po každém tréninku. Druhý den vždycky cítím ty svaly, který jsem cvičil, což mě už trošku pak chybělo, když jsem cvičil normálně, tak jsem to kolikrát třeba nohy, ale necítil, spíš mě bolely koleno. A teď to funguje dobře, no. Takže u toho zůstaneš možná nějakou. Takže teď vlastně chtěl bych tak zkusit i přípravu. Teď mám do konce března ještě odpočinek. A pak to rozjedu a u tréninku chci zůstat. Baví mě to. Sice moje ego vždycky utrpí. Když si jemu nabít sánky, vole, pětky. No tak ono dostaneš naloženo i pod tím videem, že tam zvedáš prd. Jo, a já to seru. Důležitý je dobře i prd. Třetí cvik, holíku, je ten hamr,
to zaměřený na ty, na spíš na vršky prsou. Koupíš cviků celkově? Na prsa jezdím většinou tak 4-5 cviků. Bez. Ještě ty tři tlakový a dva klupákový, nějaký dvě rozpaže nebo pegrek nějaký. Alešem furt děláš? Nebo? Furt spolu makáme. Jo? jo. Tak jako ono, Aleš si to jede sám, takže my jenom vždycky dohledíme, co je potřeba. A takže on přijede jakoby na konzultaci vždycky? Vždycky přijede na konzultaci, na tom mrknem, a domluvili jsme teďka závody. Že pokud to časově vyjde, snad to, tak bych tam měl s ním, aby měl na jeho závody vlastně jo. Teďka, kde bude závodit, myslím, že v květnu. Ne, myslím, že jo, v dubnu, v květnu, někde v Polsku. Aha, jo. Takže my jsme tam asi jeli spolu, aby měl takový ten klid duševní, znáš to? Jasný. Jo, no. Jsem na to zvědavej. Samotně mi to zajímá, jak to dopadne. No a lepší se? Nebo já jsem ho neviděl teďka? Jo, lepší se. Přibral hromadu svalů, jako jo. Takže to bude zajímavý, až začne teďka dieta. Myslím si, že sám bude překvapený. Tak jo, poslední cvik na prsa, už to viděli asi kolikrát tady. Já jsem si ho strašně líbil, jo? Je geniální. Já právě taky, rozpažování od arzenálu, jednoduchý stroj úplně, ale přitom top. Plně funkční. Jo, výborný. Thank you.
skvěle brát, ne tohle? Jako pocítí druhý. Jo, krásně, ještě jak seš na té levice prohlej, víš? Když máš hrudník, tak tě to krásně za ty kosy bylo zatahá. Krásně protáhneš. Jsou z toho se ti jenom prsa, ramena vůbec. Nemám to chybu, no. Nemám to chybu. Už se těším, až bude dodělané to rozšíření. Protože tam přibýde hromada dalších strojů zase. Když se to protahuje, už to mělo být někdy v říjnu. Tohle je únor. Jsou to tam i rozkopaný. Je to všechno prostě dlouhavý. Stroje samozřejmě mají taky zpoždění. Z arzenálu nám řekli, vždycky byla normální dodací doba nějaké 12 týdnů z Ameriky s výrobou. Teď to je 30. Takže ty prostory budou hotový. Stroje si myslím přijdou až o něco díl, ale to nevadí. Nějaký něco přesuneme odsáď. Se to trošku rozdušní a postupně se tam pak budou dolazovat. Já z okna. Takhle to je lepší. Že tamhle to bude. Tady jak jsou ty základy, máme třeba lepenku, tak to bude taková spojovací přístavba. Vlastně tady s těma prostorama, co jsou tady. Přibude tam samozřejmě, to bude velký prostor, takže už troje budou i v té přístavbě a pak vlastně vzádu těch prostorách pod tou střechou. Když si to pinkneš, tak jen ten tricák, jako na konci? Jo, jeden cvíček, jenom tak dva půlkovačka a pak jedu ruce ještě jakoby solo trénink. Jo. A uzad jedeš bicák nebo ne? Uzad si dám jeden cvíčky na bicák, no. Ale fakt už jenom to tam domačkat. Jasně. Jakou máš nejradši? Pomeranč, malinu, hroznový víno a bezovku. No takže, skoro všechny. Natočím jenom tady ty. Jich 8 a já tak 4. Thank you.
ven do sálu. Jsem tam ještě trochu břicho. Jak často cvičíš břicho? Tak, dvakrát denně. Dvakrát denně? No, si dáme na trénink sám kolečko, trošku na ty nicky. No a pak si dám vždycky v té jednu, jeden, dva cvíky, takovýhle nějaký pičoviny. Stejně ho uděláš u talíře. No to jo, jasně. Já pro pocitu. Závěry ještě? Ne, ne, ne. Nejsou. Dobrý den. Já myslím, že je good. Po trenálku teďka jedu koučko, dvě odměrky a k tomu si udělám ještě ryžovou kaši. Je to nějakých necelých 100 gramů sacharidů a 30 gramů mlékovin. Myslím si, že dobrá po tréninku. Kaši si teda mixuju taky, vždycky. Je pak taková jemnější, měkčí. Ještě stuhne, aby on chvíl. Jsi špankujnář nějaký? To je žoku. Šum jak na to. Asi nechte. Ale díky za trénink. Díky za trénink. Díky, čau.